Nedávno jsme měli možnost zahrát uzavřenou betu X-Defiant. X-Defiant často skloňuje se Call of Duty od Ubisoftu a nebo jako Call of Duty Killer. Je ale opravdu X-Defiant lepší než Call of Duty? Na to se podíváme v tomhletom videu. Zároveň hra ještě nějakou dobu nevyjde, takže je možné, že všechno, co tu budu říkat, tak se při vydání změní anebo bude úplně jinak. Hlavní rozdíl oproti Call of Duty je ten, že v X-Defiant nenajdete žádné killstreaky ani scorestreaky. Za to ve hře najdete specialisty, stejně jako v Call of Duty Black Ops 4. Když se koukneme na mapy, tak těch bylo v betě 14, což je mimochodem počet, při kterém nevychází ani Call of Duty multiplayer. Takže opravdu se jedná o velkorysý počet na to, že se jednalo o betu. Spoustu map jsou již známé lokace z her jako The Division 1 a 2, Ghost Recon a nebo i Watch Dogs. Většina map tak jsou klasický třilinkový mapy, tím že většina těch map tak má zároveň střední velikost. Takže ty mapy jsou vyvážené pro všechny styly hraní. Ať už budete chtít hrát se sniperkou, s assaultkou, s SMGčkem nebo s brokovnicí, každá mapa má kouty, kde všechny tyhle herní styly můžete uplatnit. Zároveň by se ale nedalo říct, že bych ve hře našel nějakou ultra skvělou mapu, kterou bych chtěl hrát pořád dokola. Ale i přesto jsou mapy celkem fajn, mají zajímavé lokace a jsou celkem docela dost dobře hratelný. Betě jsem našel asi jednu nebo dvě mapy, které byly vážně špatný, a jinak ten zbytek celkem ušel, anebo to byly poměrně dobrý mapy. Našla se ale jedna věc, která mě iritovala po celou tu betu a platí pro všechny mapy. Nevím, jestli to takhle nastavený, anebo to bylo opravdu náporem na servery, že ve hře opravdu prostě byla obrovská odezva, ale jsou to papírové zdi. Každou zeď na každý mapě prostřelíte, jako kdyby byla z papíru. Těch situací, kdy já jsem dávno za zdí a stejně umřu, byla za celou betu nespočet. Ale jak říkám, pravděpodobně to mohlo být i připojením a tím, že ty servery to prostě nedávaly. A nebo jestli to tak má být, to bohužel nevím, ale tady ta věc mě opravdu na té hře štvala. Další v pořadí tak jsou zbraně. V X-Defiant mi chování zbraní nejvíce připomíná Call of Duty 4 Modern Warfare 1 mixnutý s Rainbow Six Siege, ale asi nejvíc mi to připomíná Call of Duty Mobile. Jasně, můžete si říct, pane bože, mobilní hru, tak to ta hra fakt musí být hodně špatná. Ale paradoxně, Call of Duty Mobile je nejlepší Call of Duty, který zatím máme. Když se ale vrátím k zbraním v X-Defiant, tak jediné, co mě po pár hrách začalo vážně štvát, je naprosto monotónní zvuk střelby u všech zbraní. V podstatě jsem ve hře nenašel zbraň, která by měla aspoň nějak trošku zajímavý, anebo kvalitní zvuk střelby. Každopádně, když si odmyslím ten zvuk zbraní, tak si ve hře můžete nastavovat klasy stejně jako v Call of Duty. Upravovat si attachmenty, měnit si kamufláže a tak podobně. Tady bych to asi nejvíc přirovnal k poslednímu dílu Call of Duty s názvem Call of Duty Modern Warfare 2. Kde si můžete na zbraní taky nastavit 5 attachmentů, upravovat red doty, kamufláže a tak podobně. Však to sakra všichni znáte. Poslední věc, co se týče zbraní, tak X-Defiant trpěl v betě stejným problémem, jako trpí moderní Call of Duty, a to tím, že sniperky jsou neskutečně OP. Akorát v X-Defiant to platí 10x tolik. Za celou betu, za celý víkend se mi nestalo, aby mi někdo dal sniperkou hitmarker. Vždycky. Když mě někdo trefil sniperkou, tak to byl one shot, one kill, ať mě trefil kamkoliv. Každopádně za mě má X-Defiant obrovskou výhodu, a to takovou, že hra by neměla obsahovat skill-based matchmaking. Což je příjemným překvapením, když si vezmu v potaz, že dneska vlastně skoro neexistuje multiplayerová střílečka, která by neměla skill-based matchmaking. A to vnímám jako obrovskou výhodu. Skill-based matchmaking hra X-Defiant bude mít, ale jenom v rankerech. Budete mít skill-based matchmaking, v klasických casual hrách by bejt neměl. Takže to vnímám jako největší výhodu X-Defiant. A když už jsem u toho matchmakingu, tak rovnou zmíním technické problémy, která ta hra měla. V podstatě celý víkend byl problém si hru normálně zapnout a začít hrát. Opravdu nepřeháním, když řeknu, že 5minutový matchmaking v téhle hře není nic neobvyklého. Kolikrát mě to odpojil ze serveru a musel jsem hru vypnout a zapnout, abych se na server zpátky připojil. Chápu, že na ty servery to byl obrovský nápor, protože to hrálo neskutečně moc lidí. Ale to, co se dělo o víkendu, je neskutečný. No a když už jste se napili na server a našli vám to hru, nic neobvyklého ani nebylo to, že se nepřátelé teleportovali, anebo že jste umírali ze zdí, jak už jsem říkal před chvilkou. Já chápu, že to je beta a že v betě prostě tyhle ty problémy občas jsou, ale když má betu Call of Duty, Battlefield nebo nějaká jiná taková AAA hra, tak maximálně chvilku čekáte, než se připojíte na servery, a nebo najdete lobby, kde se to laguje a pak se odpojíte, najdete si jinou. Ale to, co se dělo s X-Defiant, je naprosto neskutečný a nechápu, jak to Ubisoft mohl takhle podcenit. Věřím, že při vydání tyhle ty problémy budou vyřešeny. Ale na mě to díky tomuhle neudělalo úplně dobrý první dojem. Každopádně, když teda srovnám Call of Duty s X-Defiant a u X-Defiant si odmyslím technické problémy, má X-Defiant na to porazit Call of Duty.
A já vám rovnou řeknu, že má za mě určitě, ale bude to chtít ještě hodně práce a spoustu věcí by to chtělo úplně předělat a nebo přidat. V aktuální podobě X-Defiant nemá oproti Call of Duty šanci, ale hra má neskutečný potenciál a jsem opravdu zvědavej, jakým způsobem a kam se ta hra bude dál vyvíjet. A řekl bych, že hlavní věc, co by X-Defiant měl mít, aby porazil Call of Duty, tak jsou killstreaky. Ano, pak už by to bylo možná jen kopírování Call of Duty, ale Call of Duty je tak specifický, že by ho mohl porazit jenom lepší klon Call of Duty. Takže vylepšit drobnosti, které jsem v videu říkal, přidat killstreaky a myslím si, že bychom tu opravdu konečně mohli mít konkurenta Call of Duty. Každopádně by mě tady na to zajímal váš názor. Zajímá mě, jestli se vám hra líbí, jestli myslíte, že má v aktuální podobě šanci porazit Call of Duty, anebo jestli byste do té hry taky přidali killstreaky, aby ta hra porazila Call of Duty. A nebo naopak se vám hra vůbec nelíbí a myslíte si, že to bude strašná blbost. Tohle to všechno bych byl strašně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. A já vám poděkuju za sledování tohoto videa. Jste naprosto boží, děkuju moc všem, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus. They're taking B! We're claiming A. The best revenge is revenge. We got all the freaking zones. Nice. Our guys are going for B. We're losing. Got that napalm you requested. Zone's up. That's a win! Ha! You did good, pal!